Je mou milou povinností nejdříve představit významného českého matematika a filozofa Petra Opěnku, který se zabývá teorií množin, barokní matematikou a také myšlením Bernarda Bolzana. Především je autorem alternativní teorie množin. Prosím, pane profesore. Je to tam nějak? Co z toho by to mělo být? Je to tam nějak? Tady 4 jsou přesně. Jo, no 4, jo, tak ano, tyhle ty 3, jak můžete začít tím prvním a pak už nějak to zvládneme. Tak já se vám otevře prezentace, tak bych ještě doplnil, že přednáškou Petra Opěnky začíná tedy cyklus o 2 částech, který se tematicky přesune na střední Evropu a oba vystupující se budou zaobírat tím, co by se dalo ve střední Evropě chápat jako babilovská událost a Technik. Mají tady. Teď by tam měly být ty 4 jména. Nejde to načíst. Ano, tak tohle to může už vytáhnout a vezmeme další 4 jména. Aktuální nekonečno. Prosím vás, já to tady nenačtu zkrátka. Nelze to načíst. Na první už vám to vyšlo. No, vyšlo, ale Tak teďka druhý. tady nerozkliknu. Ne. Takže budete si to překlikávat. A tohle to budete Stačí tady. tam potom, to jo? Potom to přepneme, jo? Jo, Tady, až tady, na ten tady konec, za tím nebo? šipkama můžete. Aha, jo. Jo? Tak teďka už tě nic. Ne. Teď už se vám to přepíná na obrazovce vzadu. Jo? No, tak to je dobrý, tak Tak. to tam nechte, tak jak to tam teďka Dobře, bylo. dobře. Jo? Tak to. takže omlouváme se ještě jednou pan profesor Opěnka. Tak děkuji za pozvání a mým úkolem je tady, jak jsem byl i úkolován, udělat velmi stručný, velice stručný takový výklad toho, jak se odehrával výklad nekonečna, jak se odehrával výklad nekonečna v Evropě, už takové té kulturní trochu. Ze začátku bych chtěl říct 2 základní pojmy. Nekonečno můžeme brát, buď se, jak si všeobecně vykládá, buď jako aktuální, anebo jako potenciální. Potenciálně nekonečný, třeba přirozený čísla 1, 2, 3, 4, 5 a tak dále, jsou nekonečný potenciálně proto, že kdykoliv je vytvořím, tak mám jich vždycky jenom konečně mnoho. A ta nekonečnost je skryta v tom, že vždycky můžu přidat další. Jo? Stejně tak úsečku můžu prodloužit, vždycky ještě kousek dál a když už ji mám, tak zase ji můžu ještě prodloužit dál. Jo? To je potenciální nekonečno, takhle skrytý. Aktuální nekonečno znamená, že už to je všechno udělané. To znamená, všechna přirozená čísla už jsou někde. Jo? Úsečka už doběhla až do nekonečna, stala se z ní přímka. Ještě v antice, že jo, se používalo většinou výhradně nekonečno potenciální. A rovnou říkám, že v matematice evropské až do roku 1900 taky. Kdežto aktuální nekonečno bylo jaksi dáváno vždycky tak do závorek. Ale o to právě nám dneska jde, abych vám řekl, jak to s tím všechno bylo. První nekonečno, aktuální, přinesl, jak si začal o něm mluvit svatý Augustín. Ten tam je první na tom seznamu. A sice v otázce, kterou jsem tam taky napsal, že jo,
Jestli Bůh vidí všechna čísla přirozená, jo, aktuálně nekonečná. Proč tvrdil, že ano, že Bůh vidí? No, důvod je ten potenciální nekonečno, tím vládli i všichni ty antičtí bohové. Aktuální nekonečno nikdo z nich neuměl udělat všechna přirozená čísla. A svatý Augustín tímhle způsobem ukázal, že ten křesťanský Bůh má nesmírnou převahu nad těma bohama antickýma. Tak, protože ten umí si prostě všechny přirozené čísla celek vytvořit. To bylo poprvé, kdy jak si to o tom aktuálním nekonečnu se takhle otevřeně mluvilo. No a zároveň, jak si vidíte, že tady je veliký vztah tohoto pojmu s teologií. A skutečně teologie se začala tímhletím pojmem aktuální nekonečno zabývat mnohem více než přírodověda. Přírodověda ho nepotřebovala vlastně. Otázkou teďka je, jak to s tím Bohem vlastně je, jestli to umí si všechno představit. Že? No, skočíme rychle dál na Tomáše Akvinského, který v té teologické sumě, tam přesně v tom článku, který jsem tam napsal, diskutuje o tom, jaké jsou možnosti Boha, jaké má tvůrčí schopnosti. A v podstatě se to dá shrnout tím, že jeho tvůrčí schopnosti jsou omezeny pouze logickým sporem. Kde je logický spor, to Bůh nemůže udělat, logicky sporné věci, a kde logický spor není, tak Bůh to může vytvořit, uskutečnit takové věci. Takže tady třeba nemůže udělat, aby nebylo minulých a tak dále. Tam má strašnou spoustu všelijakých příkladů. Tímhletím samozřejmě svatý Tomáš Akvinský sevřel Boha pod kuratelu rozumu, že? Protože rozum rozhoduje o tom, to jsou ty meze, co tedy Bůh může a co nemůže. Že? Otázka byla, jestli tedy může to aktuální nekonečno, jestli ten pojem není sporný. Jestliže je sporný, tak aktuální nekonečno neexistuje, nemůže ho nikdo udělat. A jestliže je bezesporné, tak ano. No a teď tomu ránu zasadil ten další, tam na tom seznamu, a to je... já tam mám Giordana Bruna předtím. Giordano Bruno využil zase téhleté situace a vložil aktuální nekonečno dokonce do reálného světa. On se zasloužil o to, že byla proražena ta sféra nebeská a celý prostor reálný rozšířil až do absolutního nekonečna. Za to všechno byl potom potrestán. Za to, že za mnoho jiných věcí. On byl taky zakladatelem takového determinismu přísného, který převzali potom evangelici a podobně. Takže Giordano Bruno přišel s tím nekonečném dokonce, absolutním, aktuálním nekonečném dokonce do reálného světa. Tady je nekonečně mnoho hvězd v tomhletom světě, tedy takových jako podobných útvarů, jako je naše země a slunce. Jo, to je tvrdil Giordano Bruno. Je jich nekonečně mnoho. Důvod je opět teologický, protože není možné, aby Bůh, který má nekonečné schopnosti, vytvořil tak malé dílo, jako byl svět, který má jenom konečně mnoho nějakých objektů. Jo. Že to by bylo nad jeho úsilí. Ale to už jsou další věci, které rychle přeskočím. Půjdu na Galilea Galilea. Ten tomu udělal vlastně konec, tomu aktuálnímu nekonečnu. On dokázal, že je sporné. Přesně řečeno, on dokázal, že je ve sporu se 2 euklidovými axiomy, a ty, které všichni uznávali. První axiom Euklidův, ne v tom pořadí, ale teďka pro tuto situaci, co je díl něčeho, to je vždycky menší. Ne? Část je vždycky menší než celek. Druhý axiom, co se navzájem kryje, je stejně veliké. No a Galileo Galilei předvedl ten příklad. Předpokládejme, že tedy máme vytvořena všechna přirozená čísla, 1, 2, 3, 4 až do nekonečna. A vezmu si teďka ta čísla, která jsou
suda. To znamená 2, 4, 6. No tak těch je méně. Těch je méně než všech. Protože podle toho axiomu Euklidova, co jsem prvé říkal, jsou ty sudí čísla tvoří část všech. Ale když každému tomu sudému číslu přiřadím jeho polovinu, tak je zobrazím vzájemně jednoznačně na všechna čísla. Udělám, jak si položím všechna sudá čísla na všechna čísla přirozená. Je jich stejně. Co se kryje? Oni se kryjí teďka, ty sudí čísla s těmi všemi čísly, protože každé číslo má svůj dvojnásobek, každé sudé číslo má svou polovinu, ty se kryjí a tudíž jsou stejně veliká. Takže musí být stejně veliká. Máme spor s těmi dvěma axiomy. Tohle to odradilo vědce, teď už jsme v době tedy jaksi rozvoje vědy, aby se aktuálním nekonečném zabývali. A všechny takové ty významné osobnosti, především té západní vědy, se aktuálnímu nekonečnu vyhybaly. To se ale netýkalo teologů. Že? Teology mrzelo, že prostě ten Bůh přece jenom by bylo dobrý, kdyby jaksi mohl všechny ty přirozené čísla udělat. Protože teď ho shodili vlastně na úroveň, když nemůže udělat všechna přirozená čísla, tak je ho shodili na úroveň andělů anebo těch antických bohů. Že? Není dokonalejší. A tudíž se začalo pořád, jak si ta otázka přemílat. No a přemílala se tady u nás v Klementínu, kde byla zvláštní skupina jezuitů, že, která se zabývala touhletou otázkou velmi aktivně, jak to je s tím aktuálním nekonečném a zda Bůh může tedy aktuální nekonečno poznávat. Tahle ta skupina byla, o tom napsal velmi podrobné pojednání profesor Sousedík o téhleté situaci v Klementínu v téhleté době. No a tam byli dva, v tom Klementínu byl jeden, tedy velmi významný člověk. Rodrigo de Arriaga. No. V obrovském spisu Cursus Philosophicus, Disputatio 23, nazývané o nekonečnu, se jaksi připustil a snažil se přece jenom mluvit o nekonečnu aktuálním. A ty spory, které byly předtím udělány, jak si znevažoval. Jo? Říkal, že přece jenom vlastně by to platilo i pro potenciální nekonečno a podobně. Takže studoval to nekonečno aktuální. To dělal, mimochodem byl rektorem Karlovy univerzity v té době po 30leté války, že jo? A přivezl jsem ze Španělska, okamžitě se naučil česky a založil tady skupinu takových velmi vzdělaných jezuitů, kteří se připravovali na vítězství protireformace. Protože v té 30leté válce to vypadalo, že prostě katolíci získají všechno, anebo nic. Že? No a oni předpokládali, že tedy katolíci obsadí celou Evropu a museli se připravit na diskuze, teď už ideologické, s těmi protestanty. No a to nebylo jednoduché, protože takový protestant, se kterým by měli diskutovat, byl například Leibniz, kterého museli nějak přemoci svými argumenty. A tudíž měli dovoleno tady zkoumat vůbec všechny spisy, jaké je napadlo. Měli absolutní volnost svobody. Ale byli jen v tom Klementínu, to nebyli ti jezuiti, kteří chodili po venkově. Když skončila 30letá válka, takovým tím mírem, který znamenal, že katolíci získali v podstatě jenom České království, nic jiného, že jo, od toho začátku, tak opět už jaksi nebylo potřeba, aby tady ty jezuiti na té Karlově univerzitě tak svobodně mluvili a zároveň Arriaga už pomalinku končil. Že jo. Takže už to zase měli zakázáno. Jo. Přišly příkazy, že už mají učit podle Aristotela a ne si vymýšlet takovéhle věci. Jenomže v Praze byla ještě druhá univerzita, a sice františkánská.
A ta tady jaksi soutěžila s tou univerzitou Karlovou, která byla ovládána jezuity, a toto se jim hodilo a tam ten významný františkán Vilém Antonín Brouček v této knize, kterou napsal, opět obhajuje aktuální nekonečno. Proč to všechno říkám? V Praze bylo prostě o tomhletom se pořád jednalo. Pořád byly spory, jestli ano nebo ne. Tahle otázka v těch teologických kruzích byla tady velmi důležitá. A teď najednou z toho kvasu, který jinde nemá obdoby, že jinde se dělala věda, že jo, tam už, když to tady se dělalo tohleto v té Praze. Z toho vyrostl zvláštní jaksi člověk, a sice Bolzano. Tak už ho tam, doufám, taky budu mít. Je tam už? Není ještě. No, umí mi někdo s tím pomoct, jak by se to teďka posunulo o jednu dál. Jo, tak, tam už bude Bolzano. A není. Není. To je pravda. Tak se nám to zaseklo, pokračujte, vyřešíme to. No. Bolzano samozřejmě vyrostl v tomhletom prostředí takového toho ruchu, protože byl tady kněz a byl v Karolínu a měl tady všelijaké nepříjemnosti, protože zároveň taky znal západní vědu, především matematiku. Ale byl dost ojedinělý a mohl si tedy dovolit dělat věci, které se jinde nedělaly. Tohle to není Ne, to ještě ne, to je tak. Tak mezi tím, no. No, prostě on to Tak, tady, výborně. tady, no. Ano, nahoře Bolzano. Že? Teď už by to mělo No být, a jo? Bolzano byl ten, který udělal obrovskou věc. Že? On totiž dokázal, že aktuálně nekonečné množství existuje. Ten důkaz byl pochopitelně teologický, jaký jiný by mohl být. Že jo? Mluvil o množství všech pravd. Jo? Pravdy teďka chápal jako objekty a mluvil o množství všech pravd. Že jo? A samozřejmě nemluvil o číslech, o těch pravdách. Ukázal, že jich je minimálně, tedy potenciální nekonečno, protože ke každé pravdě udělal další pravdu, že jo, která tam mezi nima nebyla. No a teď ovšem přijde ten klíčový krok. Bůh prostě musí znát všechny pravdy. Jo? To znamená, všechny pravdy Bůh jaksi nazírá každou jednotlivě a tudíž těchto pravd je nekonečně mnoho. Proč si vybral aktuálně? Proč si vybral pravdy? Proč nemluvil rovnou o číslech? No, protože přirozená čísla taky Bůh, kdyby chtěl, tak je může udělat, že jo. Ale pravdy vidět musí, jo. To by nebyl správný Bůh, že jo. No, možná to všechno připadá legračně, ale od této doby žádný jiný důkaz existence aktuálně nekonečného množství nebyl podán do dnešní doby. Celá matematika počínaje 19. století na tomhletom předpokladu staví. To znamená, celá matematika staví na tomto teologickém axiomu. No? Že totiž existuje nekonečná množina všech přirozených čísel. Že všechny čísla existují naraz. No a to jsme se dostali. No a teď skočíme o 30 let dál a v Německu se objevil Georg Cantor, který začal taky zkoumat už nekonečné věci, ale pořád jak si netroufal udělat ten krok, aby to prohlásil, že jak si ty jeho čísla, které vytvářejí, jsou skutečná, jo, že to jsou nějaké znaky a podobně. Dokud si nepřečet, a to je prosím věc, která nebyla známá do dnešní doby. V dopise Dedekindovi napsal, že v jednom antikvariátě, nebo co to tenkrát bylo, nalezl knihu Bolzanovu, která se jmenuje Paradoxy nekonečná.
A že teď viděl, že všechno, co tam ten Bolzano říká, že je v pořádku. A samozřejmě, že měl na to trochu jiný názor, ale ta podstata a všechny argumenty pro to aktuální nekonečno převzal od Bolzana. No a udělal víc. Bolzano na tomhle skončil a Cantor rozvinul celou teorii nekonečných množin. Ta množina přirozených čísel je základem celé teorie množin. Na ní to stojí. Kdyby nebyla, tak se vracíme před rok 1900. Tohle to se odehrávalo, vidíte, ten Cantor, no, tam je zajímavý, že je to ve 2 článcích. Ten první je, tam ještě na ty nekonečné množiny se dívá jako na jenom znaky a v té druhé, už 4 články druhé, už to celé zpracuje. Mezitím se dostal do velkých sporů s tím dalším matematikem, tady Kronekrem, který ho nenáviděl. Nenáviděl to jeho nekonečno. A Cantorovi zamezil vstup do Mathematische Annalen, což byl jediný velký časopis celosvětový matematický, a Cantor si tam vůbec žádnou publikaci mu tam neuveřejnili. A nejen to, dokonce i ve Švédsku, kde mu jaksi něco nabídli, tak tam ještě došly tyhle ty prsty a Cantor ani tam nemohl publikovat. Takže tam je těch 20 let prodlevy, kdy celá teorie množin se odehrávala v dopisech, které Cantor psal Dedekindovi během těchto 20 let. No, je to trochu podobné, jako to bylo tady, že jo, těch 20 let. Jo. Tady, já jsem si taky tady ani nevrs, jo, takže dovedu si představit, tak Cantorovi bylo. No, ale Kronecker zemřel a Cantor měl zase otevřené Mathematische Annalen a tam to všechno napsal. Na prvním matematickém kongresu v roce 1898 byly již 2 přednášky na tu Cantorovu teorii množin, už 2 lidi to znali, a za další 4 roky už promluvil na dalším kongresu, už promluvil David Hilbert, vůdčí postava matematiky té doby, který prostě tu Cantorovu teorii jaksi zaštítil. Jo? Takže od té doby se matematika opírá o tuhle Cantorovu teorii množin. Nebylo to jednoduché, protože proti tomu axiomu, že existuje množina všech přirozených čísel, vystoupili významní francouzští matematici. Známí do dneška Lebesgue, Baire, Borel. Jo? A v dopise, který byl uveřejněn jmenuje se to Sinclair, uveřejnili celou takovou polemiku. Tihleti 3 bojovali proti aktuálnímu nekonečnu, Baire dokonce velmi silně. Připomínám, že to jsou slavná jména matematická těch lidí, kteří potom se dali jaksi na správnou cestu. Ale v té době vystoupili proti tomu nekonečnu a zaštítil je nejvýznamnější, nejvlivnější člověk té doby Henri Poincaré, který rovněž řekl, že prostě matematici, kteří předpokládají existenci nekonečné množiny, se dopouštějí omylů, za které budou pikat. Že v podstatě takhle nějak to jako řekl, jo, že takové nekonečno neexistuje a že tohle je špatná cesta. Francouzská matematika tím ztratila čas, že jo, veliký, a celý výzkum teorie množin přecházel do Německa, Polska a Ruska, kde se tohleto dělalo dál. Pracovalo tam, bylo to centrum téhleté matematiky množinové. Samozřejmě, že nastaly problémy a sice s těmi takzvanými paradoxy. Hned rychle se ukázalo, že prostě není možný mluvit o množině všech množin, o množině všech čísel transfinitních a podobně. Protože kdyby existovala, no tak najdeme další číslo, které tam nepatří, a kdyby existovala množina všech množin, tak ona sama
tam už do toho nepatří. To jsou ty známý paradoxy. Tyhle ty paradoxy samozřejmě bylo možno řešit jediným způsobem, a sice přiznat, že tady dál už jaksi ta aktualizace končí, že prostě až někam jsou ty čísla mohou existovat a ty množiny a dál je to takové jaksi super potenciálno. Jo? Může se přidávat, ale nemůže se přidat všechno. Tady v této souvislosti jsem si vzpomněl, tady v té přednášce se mluvilo o těch nekonzistentních množstvích a tak dále. No to byl zoufalý čin kantorův, protože byl tlačen těmi teology, kteří pořád jaksi se s tímhle nemohli spokojit, že by se mohlo říct, že přece jenom Bůh nemůže všechny množiny vytvořit. Ti ho tlačili a on tedy zavedl tenhle nešťastný pojem, který je, nevím jak to, že byl teďka zase tady v této souvislosti vytažen a dokonce aplikován někde jinde, těch nekonzistentních množin, množství, který tím chtěl jaksi prodloužit i to do toho, co neexistuje. Jo, ještě za ty množiny, které jsou. To byl omyl, že, který vedl na cestí, protože tam, když nejsou ty množiny vytvořené, tak není možný předem říkat, jaká budou. Že jo? Ne? To se musí čekat, až budou. Že jo? Ne? A tady už byly ty nekonzistentní množiny, už jim dávali určitou podobu. No ale to je nefér, že jo? To musí se na ně počkat. No nejlepší bylo o nich nemluvit a tak matematici to taky tak udělali. Jo, že prostě tyhle ty množiny skončily někam, to tady bylo taky řečeno, vzali si jenom určitý korpus těch množin a s ním pracovali. Ne se všem. No, tak to je tohleto, že jo. Teď ovšem tam vystala otázka, jak se zabezpečit proti takovýmhle sporům. A do matematiky se začal jaksi vtírat matematický formalismus, který začal a zase to byla zásluha Hilbertova, který chtěl tam udělat pořádek, že? Tak se začalo, přesně se začalo mluvit o tom, jakým jazykem matematika mluví, o čem mluví, o jakých pojmech a tak dále. Vznikl matematický formalismus, který se neptal, co je pravda, ale co se dá z nějakých axiomů dokázat. Jo? Ten rozdíl byl prostě v tom, že do té doby se říkalo, jestli je něco pravda, a ten formalismus říká, to mě nezajímá, pravda pro mě nemá žádný význam, pro mě je důležité, jestli jsem něco dokázal, nějaké tvrzení nebo ne, ta logika, kterou to dokazuje. Tak to je tahle ta doba, kdy začala být matematika formalizována a ten formalismus samozřejmě přinesl velké výsledky taky v matematice. Není možný všechno vždycky hned odmítat. Že? A toho se chopil Kurt Gödel, že? Který nejdříve tedy teorii množin zaxiomatizoval, to znamená ten korpus takový, se kterým se dalo pracovat, německý matematik Zermelo, a potom Kurt Gödel těsně před válkou se omezil na takzvané konstruovatelné množiny, ostatní nebral v úvahu a dokázal, že když se omezíme pouze na ně, takže tam platí ty axiomy, které měli třeba leželi těm Francouzům v žaludku, že axiom výběru a hypotéza kontinua. Dokázal v tomhle modelu. Neboli Gödel dokázal bezespornost toho axiomu té hypotézy kontinua. O níž taky, myslím, že pan Badiou někdy mluvil. Dlouho, jak si matematika nebyla schopna se pohnout dál, až zase v roce 63 Paul Cohen udělal model matematiky, kde ta hypotéza kontinua neplatí. To znamená, že formalismus zvítězil. Ano, formalismus zvítězil. Jsou dva možné způsoby dělat matematiku. Jeden s hypotézou kontinua, druhý
z její negaci a oba ty systémy jsou jaksi konzistentní, pokud je konzistentní něco, základ jejich a člověk si musí vybrat, ve kterém bude pracovat. Že? A pro formalismus tahle ta otázka skončila. Neskončila pro takové ty realisty, kteří chtěli vědět dobře, tak já vím, že nemůžu tu hypotézu kontinua nebo její negaci dokázat. Ale přesto se ptám, zda v těch množinách, které nějak existují, je pravdivá. Najednou zase se vznikla ta otázka, ne už, že něco je dokazatelné, ale zda to je pravdivé. Že? A o tom začaly veliké spory, o té, jak to udělat. Že? Gödel zase přišel s takovým nápadem, zoufalým zase, že prostě, když budeme stále zvětšovat ty velikosti těch množin, takže, a protože bylo už známo, že každá větší mohutnost přidává další množinu přirozených čísel, jejíž existenci bychom předtím jaksi nebyli schopni dokázat. Takže jednou se dostaneme strašně, jednou se to všechno rozhodne, když vezmeme nějaký hodně veliký číslo. A začal hon po velikých číslech, že jo? Takzvaných nedosažitelných. To znamená čísla, která nejsou mohutnosti veliké, obří, které nelze dosáhnout z těch, nelze je dosáhnout. Jo, ten Gudberlet byl ten, který toho Kantora pořád jaksi nabádal, že ten Bůh musí ty všechny čísla umět, jo, tak abyste měli toho posledního. No a teď vznikla tak, poslední list. Začaly se dělat velké kardinály, velká čísla. A tady vyšla teďka už kniha o tom, jaký ty všechny velký kardinály byly v té době udělány. Žádná teda jaksi nepomohla k tomu původnímu námětu od Gödela, že jo? Ale máme je tady teďka hezky barevně nakreslený. Tak já se velmi omlouvám, ale nám to prostě zlobí. No tak ono se to tady to vidím, jo? Ale já taky vidím. Jo? Chcete tohleto už? Ano, no, ten obrázek. Výborně. No, vidíte. Tak to je název. Teď to vidíte tady ano. A nevidíme to tam. Zase to není tam, aha. Já na to nevidím. Tak. Pardon. To jenom, abyste viděli, do jakých obrovských výšek ta teorie množin se dostala. Jo, tak když začneme od spoda, tak už to jsou obrovské mohutnosti, jaký si nikdo nedovede představit. A teďka oni jdou pořád vejš a vejš až na ty vyšší, taky je tam to moje číslo, který mimochodem dlouho bylo největší, a teďka už, jak vidíte, už to umějí udělat taky dál mnohem. Ještě přes ten princip. No, ale výsledek to nepřineslo. Že? Tady to poslední, že 0 rovná se 1, to už je jaksi takový vykřičník, dál už to nedělejte, nebo se vám ta věž zhroutí. Že? Ale ono už taky nebylo jasný, co dál. Že? No takže takhle nakonec to dopadlo. No a teď se zase musíme vrátit zpátky k té otázce, jestli to celý, jestli ten Poincaré přece jenom neměl pravdu, když říkal, že nás to aktuální nekonečno prostě zaskočí, když ho budeme dělat. No a na tom já jsem pracoval velmi jaksi úzkostlivě a dlouho a teď ku podivu při této příležitosti mohu skutečně snad poprvé veřejně prohlásit, že se mě podařilo dokázat, že množina všech přirozených čísel neexistuje. Neexistuje z toho důvodu jiného, než si myslel Poincaré. Poincaré myslel, že se k ní nikdy někdo nedobere, ale já jsem dokázal, že i kdyby ji někdo udělal, takže ji můžu zvětšit. Jo? To znamená, není možný říct, že je jedna množina přirozených čísel, protože kdyby někdo přece jenom vytvořil, tak já mu udělám množinu delší. Že jo? No je to na základě takového zase operátoru, který
kterému říkám operátor ultra extenze. Bude to, už je to tedy, jak si Karolín to vydá brzo, pracujeme na tom jako knihu, protože nejde jenom o tom dokázat, že ta množina neexistuje, ale taky co teď. Že jo? No, protože to se dotýká veškeré matematiky 20. století a proto člověk musí být opatrný, aby jsme nezabili něco, co v té matematice 20. století bylo prospěšné a podobně. Že? Takže opatrně, ale já už si jsem naprosto jistý, že ten důkaz je v pořádku a tudíž musíme se vrátit před rok 1900, před teorií množin, pracovat s tou matematikou tehdejší a znovu se snažit dosáhnout ty výsledky, které se týkaly té matematiky, které byly používány na množina všech přirozených čísel a pokud to jde, tak je dosáhnout bez toho, nebo se dávat jinou cestou a to se myslím všechno tohleto daří. Já jsem na to byl ku podivu připraven, protože jsem už léta pracoval na takové alternativní teorii množin, která prozřetelně tohleto předpokládala. Takže už je to hodně uděláno a ty knihy už vyšly, tak teď jenom už se to může ještě znovu jaksi projet a podívat se, kde přece jenom ještě tam někde tu množinu všech přirozených čísel používám. No, tak vidíte, bylo to krásné dobrodružství. Teorie množin na závěr vznikla tady v Praze. Že jo? Ten základní kámen položil Bolzano tím, že dokázal existenci množiny všech přirozených čísel, což potom se samozřejmě rozvinulo celou tu matematickou teorii dál. A teorie množin tady v tomto okamžiku v Praze taky končí. Takže jste přítomni tohoto historického okamžiku. Tady poprvé to takhle veřejně sděluju. Takže mě ta vaše konference přišla, že jsem to mohl někde takhle říct. Samozřejmě, že teďka nastane na mě hon, jo, protože jaksi řada článků, včetně těch mých, jo, na kterých jsem si zakládal, se může teďka vyhodit, pochopitelně, jo, protože jsou založený na chybném axiomu, jo, takže moje práce, kterých je taky hodně, tak ty už se budou vyhazovat, no, ale mě to teda jaksi nevadí, ale je spousta lidí, kterým to vadit bude, že jo, takže a to už jsem jaksi zjistil, že ty snahy nějakým způsobem jako tohle to všechno nějak jako diskvalifikovat a podobně jsou. No ale tak počkáme, pravda se hod sama ukáže, že jo, nakonec. Já už se toho nedočkám, ale přece jenom to nějak musí dopadnout. Tak vám děkuju, že jsem se tady mohl takhle vypovídat. Škoda, já tuhle přednášku dělám celosemestrovou, že jo. A protože tady na Karlově univerzitě na mě neměli místo, tak jsem ji dělal v Plzni, jo, kde mě jaksi ochotně poskytli. A z Prahy tam jezdili studenti taky matematiky na tu přednášku, ale já už dál nemůžu, jak vidíte, já už sotva jsem dopřednes tady tuhletu přednášku hodinovou a tak nemůžu už dělat nějaký 2hodinovky vůbec ne a tak dále. Tak děkuji vám, že jste to vydrželi. Tak, očekávám horkou diskuzi. Diskuze obvykle po mých přednáškách bývá až na chodbě potom. Tak tady můžeme začít diskutovat už v přednášejícím sále. Takže kdo by se chtěl zeptat, komentovat? Důkaz vám samozřejmě nepředvedu. To není tak jednoduchý, jako bylo vyvrácení nějakých těch paradoxů, že jo, předcházejících. To se nedalo udělat hned. Já jsem na to musel použít skutečně mnoho dalekých dosáhlých výsledků matematických, že jo. To se nedá vůbec jako ten důkaz takhle předvíst někomu.
kdo nezná tyhle ty pojmy, na kterých je to všechno postavené a ty tvrzení všelijaký, které se tam musí dokázat v té klasické matematice, aby se to zhroutilo. Takže to je dlouhá práce. No. Tak. Jenom krátký komentář. Pokud to tak opravdu je, To jsou ty uvozovky. Ano. my nevíme, jsme matematikové, ale pro nás to má jeden závěr, který je možná nepříjemný, že Badiova teorie tím ztrácí své základy, které stojí na teorii množin. To by mě mrzelo, no. Ale takových lidí bude víc, který... A ono se to vždycky pak nějak jako spraví. Já jsem takhle bez tý dokázal, teď až vyjdou ty knihy, jsou už to v A Karolínu 4 takový knížečky, kde už jsem zase spoustu věcí, který jsem se používal ten princip, že existuje množina všech přirozených čísel obešel, jo? Takže ono se to vždycky ještě pak dá nějak vyžehlit. Není to jako krach celý matematiky, to ne. Tak, nějaké další otázky? A pokud ne, a pokud si budeme muset důkaz přečíst nebo si to nechat rozležet v hlavě, tak navrhuji, abychom přešli k dalšímu příspěvku, vzhledem k tomu, jak nás trápí čas, takže bych na tomto místě ještě jednou chtěl velmi poděkovat panu profesorovi Petru Opěnkovi za jeho fascinující přednášku. Já vám děkuji. A nyní mi dovolte, abych na pódium pozval Michala Hausera, člena a zakladatele Socialistického kruhu, který v současnosti působí na Pedagogické fakultě Univerzity Karlovy.